Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás vítám u pokračování. Minule jsem zkoušel zabít Barbie Harveyovou. Je úplně slepá. Ahoj. Zabiju tě, uvařím. Ty seš ale zlá. A víte co? Já se vrátím zpátky. Když už mám ten klíč. Mě už to tady totiž nezajímá. A pojedeme se, máme se vrátit do hospody. Takže šup. A plavem do hospody. A Barbie Harveyovou se můžu, hadrovou teda. On se dá nadechnout i tady. Hele, šipky. OK. Já už se těším, co bude dál. Sice asi jsem teď zabloudil. Teda doufám, že ne. Co to tady sakra je? Jo, to už jsem tady. Nebo tu nejsem? Nebo? Kdo ví, ať mi odpoví na tu otázku. Kudy jsem to minule přišel? Počkej, koupelna? Takže tudy. Nebo to tudy? Jo, tudy. Tudy z ty nudy? Jo. Vrať se do hospody Hot Pits. OK. Takže klíč mám. No a v minulém díle jste mohli vidět, jak jsem se snažil. Už mě zase nakazili. Jak jsem se snažil dostat přes bránu. Zkusím dělat nějak šikovně. A taky jsem... Myslíte, že ho stihnu, než se otočí? Do kelu. Kde seš? Kde je? Kde je nákaza? Fuj, tady byl... jak vidíte... Tak se mi to docela snad povedlo, ne? Zabil jsem ty mrchy, co flušou nějakou tu, ten jed. Nebo kyselinu. Co to tady je? Hele, já našel tu runu. OK. Tu chvíli budeme ovládat lidi. Lidi. Jsme přece v Matrixu. Co je? Já to vždycky tak ještě nedochytávám. To jsme přišli kudy. Potřeboval bych... Do prdele. Tady jsou právě ty potvory. Já je vůbec nevidím. Jo, oni jsou tam. Tamhle ten tam sedí, nebo co to tam dělá? Ale tam tudy... Do keliu, do psích kuli, na bambuli, utíkej! Fuj. Granát by to měl spravit.
Ne? Ještě mám 6 kulek, no ale... Zdravýho moc nemám. Ale to se asi nedá... ...střelit, že? Nedá. To je zbytečný, ne? Jau, kam jsem to spadl? Možná, že musím tudy. Nebo ne? Tak tudy ne? Tak kudy? Tady teď zabloudil. To není dobrý. Ach joj. Cowboy. Počkat, to jsem přišel tudy, že jo? Tudy jsem teda nepřišel, tak to je fajn. Hele. Oprkeny ohrady. Jako žádnou lékárnu nemám, takže. Takhle to nepůjde, no. Tak mám pokus, jakože... Jo, to se povedlo. Určitě tady někde bude další. Si musím dávat pozor. Jo, tamhle je další. Ne! Bouchlo blbě teda. Už nemám granáty, no to je super. Dostat se mám kam? A je tam plave ryba? Nic není. Nemám nic. Sakra, jak to mám udělat? Že ovládnutí, to mám daný, fajn, takže tu myš, krysu. Dobrý, nebudu to tady. Ne. Top. Psích kuli na bambuli. Tam byli ty, viděli jste. Chtěl ovládnutí a... AAAAAH! Fuj! Oh, help me! Jole, já to tady nedám, hej. No, ještě mi spadne. Mě sežere buď ryba. Což je úžasný. Počkej! A nebo tohle. Ty vole, mě mrazí v zádech, hej, lidi. Gelu, tak tam zalez, aspoň. Myslím, že to nebude flusat celý týden. Tady by mohla jít ovládnout ta ryba, že jo? Ale... No jo, dobrý, tak si běž... ...hrát. Ježiš, vem si co chceš. Je ta ryba, tady je. Ne. No tak... Potřebuji tu rybu určitě, že jo, jinak se... Nedostanu. Ah!
Takže je to hotový. Dále. Co to má u pusy? Aha. Dobrý, no. Hey, babi. There's my love. Are you ready to help get Slackjaws? No, jasně. Granny has some birthday gifts for you. Vážně. I've been saving them up in case you ever came back to me. Ty jsi hodná. Dobrá. Babi, používám. Aren't you a gentleman helping Granny Rags with her stew? Ne, já nechci. First thing, you'll have to put him to the knife. Don't want him crawling out of the pot now. What you doing? Listen up. Co děláš? Poslouchej mě, kurvo. Nepomáhej, nebejlovi. You have to gut him first. Whiskey. I got a key to the sewer ways. Já jsem to neměl asi přijímat, co? Kill him first, my love. Dřív ho zabij, můj milovaný, a pak si dáme řetězy. Sorry, kámo. Trochu zamíchat. What are you doing? Don't help her, she's out of her mind. I can reward you. What do you want? Money? Nechci prachy ani zbraně. Dobrá, bábě Harvey musí zemřít. Je to můj boj, ale zvážím to. Babi. I'll kill you and cook you and eat your heart for breakfast. To jsem trošku posral. So many rats, we couldn't fight them all. They come and go at my command. Kde seš, babi? Tu mlhá, že by si dala vařit. To tady všechno mám. You think you're going to save him? He's not worth it. Now Granny is going to kill you just like all of them. Chrissy. Nemám zdraví zase. Tak jsem myslel, že ona je ta krysa. Jsou krysy, tam je bábě Harveyová. Schováme se. Před ním schovejte. Oh. Ne, já to nechtěl srdce. Já chtěl. A to je v podstatě jedno. Do kelu. No tak. Neseš. To asi neudělám, lidi. Kolikrát je musím vykuchat? Jseš, babko? Dej mi jedno jabko, babko. Budeme mít. Stejně. Ty vole. Ona zmizla. Co s tím mám dělat, ty? Mě skoro sežrali, jako. Ha.
Já ji nedám prostě. Ty vole, co to bylo? Vrať se do hospody Hotpic. A pomoc Chrissy. Já na tebe Slapjacku nebo Slapjacku jebat. Čau. Žiletková mina. Nechci. Čekaj, kudy se to vlastně... Já se chci jenom vrátit do ty hospody. Takže to byl zábavný pokus, ale Bobby Harveyová ne, prostě. Nevím, na co mám šipky. Když... Nemám... Počkat, tudy ne. No jo. A teď jsem asi, teď asi plavu špatně. Ne, neplavu dobrý. Takže asi to přesejvnu tady, hold. Dobrý. Ještě bych se tam nešprajcnul. Madhout, Madhout. Oh, oh, to je nějaká reklama, víte. No, měl jsem ho uvařit, no. Si to savenu. Dobrý. No tak, se proč tady skáču? Ještě ty měštvy. Ještě serou. Je další. Ještě někdo? Jo, to asi lidi nedám. Jo, ale bylo to dobrý. Takže já se s váma nerozloučím. Dám si to ještě jednou a pak se s váma rozloučím. 18, 18, 29. Zkusím to ještě jednou dokola, takže... Nemohl mít vytažíno, že? Je další. Oh. Já to ne... Nesmím podělat. Kde je? Tak. To bylo slušný, že? Hele. Nažer se. Já jsem dal granátem, dobrý. Tady bych asi neměl list. Jo, za staru, ne? OK, 4 z 5. No tak tam vyskoč. No tam nevyskočí. Já tam nemám danýho nic. Jaj, teď jsem si to dal pryč, to jsem neměl. Co? Troubo. Jdem.
Počkej, tady jsou nějaké schody. To nebude asi pro návrat, že? No. Warning, varování. Takže já se tady s váma rozloučím, doufám, že se to vám to líbilo. Jinak budeme pokračovat odsud. A jak už jsem vám naznačil před několika minutama, tak tam musím zabít ty potvory, ty co flušou tu blbost. A vrátit se do hospody Hot Pits. Pak se bude vyvíjet příběh zase jinak. A já doufám, že to nebyl zase takovej průšvih. A loučím se s váma. Že čau, jest...